Celý den týpek volal a potýkal a se říkal, že jsme vydělali jako $500,000. Tohle možná popiš, protože to je mně přijde ta hlavní inovace oproti tomu, co dělám já. Představ si to jako, jak jsou tady ty ceremoniály, jo, které v těch saunách jsou, ty jsou docela oblíbený. Ty potom jsou rozšířený i do toho jezírka, to tam ochlazovací jako bazén. Takže to je v té sauně, jako ta skupina, a pak všichni jdete spolu do toho ochlazovacího bazénku. Držíme se často i za ruce, jako když takový velký kruh, takže tam vlastně máš takovou obrovskou... Oxytocin se vyplavuje, že do toho dopaminu. Jo, přesně, to je takový kombo. To z toho lidi odchází a jsou úplně, ale úplně jako v jiném světě. Ten týpek volal a potýkal a se říkal, ty jsme vydělali jako $500,000. Nejenom tím, že prostě jak jsem nemotivovaný, tak jsem prostě udělal ty jako step, co jsem potřeboval.